Vážení dámy a pánové, já vás chci přivítat u 6. dílu na náš krásný server The Kingdom of the Rings. Než započneme dnešní výpravu, než zapneme dnešní díl, než prostě se přesuneme k dnešní prácičce, tak bych chtěl na úvod říct takovou jako dramatickou promluvu. Jak víte, The Kingdom of the Rings je takový můj projekt, který jsem prostě vytvořil protože jsem prostě nebyl jsem spokojený s nějakýma prostě hráčama nebo s někým, který je na konkurenčním serveru. Nechci se k tomu nějak vracet, nebo to nějak zase ty spory nějak vznikat, to vůbec ne. Jenom jsem chtěl podotknout, že prostě vím, že ta aktivita na tom našem serveru není moc nejlepší, je taková slabší, ale chtěl jsem jenom říct, že krom toho, že já mám nějakou práci, svůj osobní život, lidé, co tam hrají a jsou mým admin týmu, tak to samé, mají svou práci, mají školu, studie, hobby, rodinu. Prostě není to zrovna jednoduché být 24/7 majitel, zároveň hráč, zároveň si natáče z toho videjka. Proto chci všechny, kdo na našem serveru hrají, až mají trpělivost, chystají se nové změny, chystají se nové věcičky od nových mountů až po nějaké ty odměny či lepší frakce. Ty frakce, u toho se pozastavím, máme v plánu nová frakce, která bude překvapení pro všechny. No jistě! A tato frakce, která bude mimo vlastně, jak už jsem říkal, celé tento režim těch válek, těch sporů mezi hráčema, tak bude sloužit jako frakce pro lidi, jako kdyby takové prostě neutrál, že máme v plánu to udělat i tak, že třeba můžou se přidat na nějakou stranu jako žolnéři, ale to ještě uvidíme, jak to všechno bude působit. Zase nechceme jim omezovat celý přístup, ale zase budou mít něco omezený, protože nebudou v té samotné frakci těch bojů, ale bude to pro hráče, aby si mohli v klidu hrát a je někdo neobtěžoval. Nice. Takže jak vidíte, změn bude ještě hodně, ale chci vás tak jako poprosit, abyste byli trpěliví, vydrželi a bude to všechno tip-top, VIP se trošku změní, budou tam lepší výhody, možnosti takových lepších mountů, které budou mít jenom hráči z VIP, protože samozřejmě hráči, co podporují server, musí ho získat výhodu nad ostatníma. Dostat nějakou odměnu, jo, prostě to je v každý hře, kdo kupuje za zlaťáky, já nevím, v World of Tanks, tam kupujete za zlaťáky tanky, tam zase za premium měnu, houbičky, všechno, fidget, jo, prostě je to všude. Tak to někdy bývá. Každopádně dost keců už byl na začátek, já si myslím, že už jsme z toho prokecali až moc a co už moc. Každopádně, jak vidíte, tady je můj krásný skin. Vypadá to jako někdo z Galadriemu nebo tak něco. Každopádně dneska si beru opět svou výbavičku, věcičky a jdeme dělat nějaké ty vedlejší aktivitky. Tady na Vejmítu se nachází pan Jotaro Kujo, což je asi nějaký mořský biolog. Wow, to úplně nevím, jestli se nosil v téhle době, ale vypadá to, že no co, sranda musí být. Tady před náma se nachází mágova věž a tam by měl být jeden úkol. Nazdar kluci, jak to jde? Dobrý. Tady by měl být někde nahoře jeden úkol, jmenuje se... počkej, kde pak to máme? Tady! To je lékárník, Hans Gruber. Zajímavý jméno. A tady je úkol pro... jo, Finče učeň. Čus, vidíš toho dětka vedle mě? No, vidím, co má být. To je můj šéf a já dostal dneska asi výhazov, protože jsem ztratil svítek alchymie, kde jsou tajné recepty našich kouzelníků. Tak to máš dál průser, jak vrata, škoda, že tu nebudu, jak dostaneš výprask. No, počkej, to mi ani nepomůžeš? Dám ti za to nějaké tajné zásoby mého mistra. Tajné zásoby, jo, to zní dobře. No, šel jsem z hospody, pak jsem potkal takovou bandu tupanů a byl to ta stejná, kterou jsem porazil v kostkách. Takže kostky a chlas. No jasný. Asi se jim nelíbilo, že si vyhrál, tak si přišli pro prachy. Nevíš, jak vypadali? Pamatuju si to málo, jenomže měl jízvu a další byl obří špekoun. Zkusím se poptat v hospodě. Zatím se měj. Díky. Zatím.
pro tebe připravím odměnu. Krádeš svítku, říkáš, jo? To zní jako dost dobrý plán. Dobře, jdem do hospody a zkusíme se tam nevožrat a poptat se tam, jestli tam neví někdo něco o nějakým chlápkovi s jizvou. Krysák místní kecal. Neznáš někoho s jizvou na obličeji? Možná vím, za skleničku já rád povím. No dobře, budu čekat tu. Za skleničku vodky. Tomorrow. Jír. O, děkuji ti. Pán ten s tou jizvou se jmenuje Roko, je to vůdce Magoru, co se skrývají někde v lesích u městečka Skerry. Jo, tak to děkuji za informaci. OK, jsem u městečka Skerry a teď se tady půjdeme podívat. Voko, no jako fakt, začínám chcát. A tamhle je partička, Roko, no samozřejmě. Hoši, dáme si atelasek. A už se na mě nagridli. Ty vole! Pokud to hážíš, ty prase! Haha! Mortens? Hortens, a jo, to je zajímavý jméno. Netrefil, debilku. A jo, trefil. A few moments later. Přestaň to po mně kurva házet. Aha, už jsem natrindoval dalšího. No tak to je skvělý. Jo, tak to bude ten špekoun tohleto, očividně. Nazdar, Bíle. Ale honku, to ti nevíde, já mám proti te... Dáváš velký damage? No, já mám atelas, takže jsem v pohodě. No jistě! Dostaneš, víš co? Dostaneš kýto, hajzle. Umři. Wow. Chleba a prachy. No tak, nestěžuju si, že? Roko! Teď ty! Ty vole! Roku je nějaké nabůstené. Luka, kolik dává nemič? No jako štípe to. Zahod to. Roko. Neděle pičoviny. OK, neděle krávoviny. Dostaj štípem do hlavy. Ohohoho. Bum. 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 A pápá, Roko. O, mám svítek. Já? No jasně, tajemný svítek, krádeš svítku. Já jsem dobrý. OK, jdem to vrátit. Zajímavý quest, docela se mi líbil. Taky že jo, když jsem ho dělal. Chci vám ukázat ty questy, abyste si je zahráli, protože většina z nich jsou fakt dobrý. Nějaký jsou horší, ale to jsem nedělal, jo. Ne, samozřejmě, sranda. Střihni to. Nevím. Pane učni, pane Finči, nesu vám vaše důležité, nedůležité, důležité věcičky. Prostě dostanete to, na co jste čekal, pane. No jistě. Finč? Cože, ty ho fakt máš, jsi borec, děkuji moc. Cože? No tak, a mě nemusíš říkat, že jo. Tady máš, co jsem slíbil. Wow. Prachy. A poušný. Pěkný. Hustý. Jako dobrý quest. 3,5 tácu nebo 3000. Já si nestěžu. Já si prostě nestěžu. Každopádně vážení dámy a pánové. Pokud se vám dnešní epizodka líbila, byla trošičku chaotická, ale nevadí, můj skvělý stříhač, pan Dumbaj, to zvládl, myslím si, opět na jíčku a opět se zlepšil o nějaký ten píť, i když dělá to samozřejmě zadarmo, protože chce ještě někdy vidět svoje rodiče. Nevím. Každopádně, pokud se vám samozřejmě líbí The Kingdom of the Rings, pojďte sem, zahrajte si s námi, je to pro originálky, ale pokud nemáte originálky, nebojte se mě napsat do DM na Discord a třeba vás příští měsíc, nebo respektive další měsíc, kdy budeme hrát soutěže o VIP, tak vás samozřejmě pozvu na takové menší pokec a pokud se mi bude líbit vaše, samozřejmě vaš hlásek a budete se mi líbit jako osobnost, tak se rozhodnu přimouřit oka a samozřejmě vám VIP neboli originální účet do Minecraft darovat.
A to se vyplatí. Ano, takový já jsem, prostě nebe a dudy, teda tady dudy, tady nebe. Každopádně to bylo vše a zase nikdy. Čus, čus, autobus. Mám rád tvoju mamku. Čus.